Dobrý den, páni a dámové, a dneska budu hrát tady tohle. No, v minulým videu jsem nahrával ještě předtím video a tam to se nepovedlo, jako teďka. Toto video se nepovedlo, tak nahrávám ještě jednou. Ani jsem ho nedal na YouTube, takže... Nahrávám jenom třeba 1minutový video a to jsem vůbec nedal na YouTube, takže jsem... Tak budu hrát, doufám, že už se mi tohle povede. To je docela lehký. To je hrozně těžký vybrat parkour. Aha, na mě musím skákat. To je tak lehký. Tak tohle mě čeká. Ne. Aha. On potom taky šel. To prostřední. Co? Dobrý, takže to zelený. A po čem se má skákat potom, he? Tak hovno. Ne. Co tohle? Tak jedno funguje, jedno ne, nebo jak? Aha! Jedno funguje, jedno ne. A neskáčej, ty To si je do piče. Nepamatuju. Přijdeš prdelu už tady někdo. A to, aha, a to vlastně můžu přeskočit takhle. Tak to jo, teda. Tak to je zdrapný. Nejhorší parkour na světě, fakt těžký úplně. No tenhle. To furt kliká. Já můžu kliknout, co to znamená? Ať skáčou ty debilové. To bylo fakt jasný, teď nějaký... Tady šel furt. Ale já něco zkouším. Aha. Já to mám v ruce hličku. To se toho nesmíš dotknout, kur. To se nesmíš dotknout, tak to nezvládnu teda. Dej přes tu krabici. Ne. To bylo docela lehké, dej ty kostičky. Už to malinko začíná stěžovat. Malinko! Nachtí tu zbraň. Dobře, už jsem se bála, že padám. Vždycky vylezeš po to. Co ta tuhle? Peníze určitě to zase budou. Vůbec to nefunguje. Nahoře nějaký, já jsem si to všiml až teď. Tam je čára a nahoře taková ta, nahoře nějaká command block.
Ta Lucky Block, já jsem se spletl. Ta šťastný blok jsem se spletl. Promiňte. Jo, to jsme vyksali skoro. Že jsem taky drzej. Když se dotkneš a umřeš. Konečně. Tyhle hovna. Tak to je hovno. Nebudu 2 hodiny dělat tohle. Ani nezastavu, že? Tak to je v prdeli. Se bolí ruka. A tady skákají rybka. Čí posranej! Co to je tamto? Já už jako zaskýma, kurva. Dopise. No, zkusím mi tohle a skočit s tím. To zase víš, to mě nebo... Už to blížím ke cíli. Nesmím se dotknout těch kruhů? Že se jí mám dotknout. Že se jí nesmí dotknout, ale já se mám dotknout. To je hnusný kruhů. Zašuděl už. Aha, dobrý. To byl úplně lehký ten parkour. Kdo jste se dívali na začátku videa, jste se dívali na tyhle rybičky? Aha, kde už jsem u ryby. To nejsou ryby, to jsou tam takový party. To jo. Já se ho dotknu. Hovno se dotknu. Já tam jdu dát slona počuranýho.
kakáš, tak všechno můžeme. Když se dotknu toho průhledného. Lego. Co dělají to piče? Škoda, že nepropadne to až dolů. A co jsou to za kosti? Já ho zkusím chytnit, no. To si děláš prdel. Já už jsem se bál, že jsem chytil checkpoint a budu muset dělat si od začátku, to by se poslat. To už je cíl? Ne, už se blížím k cíli. Kurva! Pravá vždycky na tebe. Už jsem tady v tom cíli, nasra. Já zvládnu poslední. Počkej, co je ten cíl? Nějaký sklíčka blbý ještě. To je normálně poslední. Tam dálce už je cíl, to modrý. Ten poslední level musím zvládnout. A když ne, tak se z toho poseru. Ten poslední jsem chtěl zvládnout na první pokus, kurva. Do piče. Lečko tam. To to baví od dělat parkour. Je nejhorší na světě. Cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Raining tacos. Do piče.